Čus, je asi, vole, 1:45 ráno. Konečně jsem se dostal z práce. Chtěl jsem jenom se nějak vyjádřit tomu, co Skully udělal. Bral bych to jako prdel, kdyby to udělal na mém autě, ale Skully moc dobře věděl, že to auto není moje, že jsem to přivez z Německa na opravu. A i když potom, když jsem přišel k tomu autu a viděl jsem to, tak jsem mu tam řekl věci, které on vystříhal. Řekl jsem mu tam věci, jako že to auto není moje, že z toho můžu mít velký průser, když to někam dá, takže si nepřeju, aby to někam dával. I přesto to tam dal, udělal takovouhle píčovinu a nasral mě tím strašně. Fakt neřeknu ani slovo, kdyby to udělal na moje auto, nemám s tím problém, ale když to udělá na cizí auto, tak sorry, je to zmrdský. Skully je to zmrdský a hlavně je to věc, která už tady milionkrát byla. Vajíčka, mlíko, Nutella, mouka, sorry, to už tady bylo hodněkrát prostě a je to trapný. Vymysli něco originálního, něco svýho, něco lepšího a ne pořád jedny a ty samý píčoviny dokola. Říkám ti, že tímhletím si asi odstartoval věc, kterou asi nebudeš moc vyhrát, protože sám moc dobře víš, co já všechno umím s autama a to, co ti udělám, to tě pojebe. A připrav se na to, zmrde. Máš asi jediný štěstí, že teď mám 2 týdny tak nabitý, že se k tomu nedostanu, ale až se k tomu dostanu, tak tě to hodně pojebe. Takže to je asi všechno, co bych tomu řekl. Jdu domů, jdu se vyspat, vole, píči, protože za chvíli stávám do práce. Mějte se hezky, dejte like, odběr a čekuj nové věci, protože se budou dít fakt velký bomby. Připravte se na to. Jo, krása, počasíčko, zima, čurák. Pěšky jak dement, ale v pohodě, no. Tak dobrý, tak se mějte a připravte se do píči, že za pár dní vyjde obrovská pecka, na kterou nikdo nebude připravený, nikdo to nečekal a Skully bude hodně v prdeli, takže čau.